čumíš, vole? Co čumíš? Jsem akrobatický kouzelník Proso. Cvičím si tady svoje nový kouzelnický číslo s ptákem. A další věc. Píšu operu. Chci změnit svět, ale nejde to. Všichni na to serou. A další věc, ale nebude to žádná rychlokvaska. Ty vole, tady prostě celou dobu prostě úplně otevřeně tady prostě podporu normální nacismus, vole. Zmrdí si prostě, vole, ty komunisty. No a další věc, 4. prosince přijďte do Krosu, tam mám rozbít držky šmejdi, vole. Čistý záchody, to mám rád. Čistý hajzly, čistý bílý hajzly. Ty vole, vy se pojďte na hajzlu? Ne, tady točíme něco.